Já jsem byl opravář strojů, 6 let v Královpolské strojírně a pak jsem 15 let dělal hasiče. A vlastně mnoho a mnoho let by mě vůbec nenapadlo, i když jsem si pořád kreslil a dělal vlastně to, co dělám teď. A dělal příběhy a komiksy a obrázky, že by mě to někdy mělo jako živit. No. Tak to, že se to stalo, tak považuji dodnes takový malý zázrak. Já si myslím, že kdybych prošel nějakou tou školou výtvarnou, tak by mě to ušetřilo strašně moc času a že by mě tam někdo řekl, že takhle ne, Pavle, to je hloupost, nebo tady použiješ tuhle barvičku a tady to se ředí tím a tím. A já jsem vlastně všechno zkoušel a těch všelijakých slepých cestiček jsem měl tolik. A vlastně teďka, když budu mluvit úplně upřímně, tak jsem vlastně rád, že jsem zažil tady tu práci v té továrně, kde jsem se setkával s dělníkama a i ty hasiči vlastně byli výborní lidi a nebo jsou. Takže o to víc si vlastně vážím tady toho, když sem přijdu a nemám tady toho žádného šéfa, uvařím si ten čaj a když mě nic nejde nebo to, tak si tady lehnu a přemýšlím. A u toho usnu někdy a tak, no. Ale jsem za to moc vděčný vlastně. Kdybych tady tímhle neprošel, tak bych si toho tak nepovažoval. Já na to často vzpomínám a často se mě i o tom zdá, že něco mě nejde opravit, nebo že někde něco hoří a já nemůžu nastartovat auto třeba, nebo tak. Jsem měl kdysi dávno, hnedka po revoluci, výstavu, ale já si myslím, že to nebylo ojedinělé, že tehdy ten hlad po všem novým v těch lidech byl tak obrovský, že se asi běžně vyprodávaly výstavy a mně se to stalo taky, no, že za 3 dny mě zavolali, že tu výstavu asi budeme muset ukončit a ve mně byla malá dušička, protože jsem si myslel, že to je z toho důvodu, že tam nikdo nechodí. No a ona byla celá vyprodaná, takže jsem to zažil, tady ten pocit toho úspěchu, kdysi dávno. No, jako kluk právě na mě měl asi největší vliv, co se mnou nějaká knížka zamávala, to byly opravdu ty dva divoši, Ernest a Tom Snasítna. To jsem našel tu spřízněnou duši, což je taky hrozně důležitý v té třídě Petra Růžičku, kterého to bavilo stejně jako mě. A tak jsme si šili týpy a pokoušeli jsme se rozdělávat ohyn třecíma dřívkama, luky, šípy a pořád jsme byli v lese. A ani jsme si asi vlastně tehdy neuvědomovali, že tam prožíváme něco takového vzácného, co vlastně aspoň v mém případě celý život vzpomínám. Takovej ten dětský ráj. Zdálo se nám to vlastně úplně dokonalý, jak v těch koženkových mokasínech a s těma šípama odmávátek, tak jsme si připadali úplně dokonalý siuxové. A jenom ty bizoni nám tam chyběli. No, já rád vytvářím i ty obrázky, i věci a rád vyřezávám a šiju a je to se mnou vlastně horší a horší, ale já si spíš myslím, že to je prostě zvyk, když denodenně něco jako vytváříte, tak najednou ta potřeba se tam ve vás tak jako zrodí. Když jsem tady v ateliéru a třeba vzniká nějaká knížka, a tak je to takový strašně pěkný stav duše, že se sem vyloženě těším, že třeba je člověk v polovině té knížky a má tu představu možná mylnou, že se mu jako daří, že vznikají pěkné obrázky, tak tím opravdu tak žiju, no, že se mi o tom zdá, nebo
se s tím pocitem jako budím, že tam to musím předělat, nebo tam to ještě dodělám a pořád vlastně hledám, jak se ten příběh může vyvíjet dál, tak to mám hrozně rád.